Tady Staroida, vítám vás u dalšího videa. Asi si říkáte, co to mám na sobě. Protože točím takový tematický video, tak jsem si říkal, že si udělám takový malý cosplay. Vytáhl jsem nějaký starý ještě zbytek kostýmu z dřeváren, když jsme jezdili. A aby to bylo trošku jako stylový. Takže jsem musel najít i nějaký speciální místo tady u nás a myslím, že se to docela podařilo. No ale k věci. Tohle video už jsem si plánoval díl. Chci tím rozjet nový playlist vlastně na svém kanále o knížkách, jo, protože to je jedno z těch klíčových slov, co mám v informacích o kanále napsaný. Takže jak hodně čtu, tak bych třeba chtěl zmínit občas nějaký knížky. Takže tohle je vlastně taková recenze nebo povídání o posledním dílu knížky Gotreka a Felixe, Město zatracených. Je to 14. knížka z téhleté série a protože jen tak znovu o nějakým dalším dílu si říkat něco nebudu, tak to vemu trošku ze široka a povím něco o celé té sérii. Pokud vlastně čtete fantasy a tohle neznáte, tak určitě to silně doporučuju, hlavně ty první díly, které mám vyskládané, lebo nemám tam všechny knížky, já jsem to rychle tady pozbíral, co jsem našel doma, jako čet jsem všechny, mám je všechny, ale nepozbíral jsem všechny, to je jedno. Takže jdeme k věci. V tomhle videu se pokusím jakoby nespoilovat, jo? Takže pokud jste tu knížku nečetli a Gotreka čtete a tohle jste ještě nečetli, tak by to mělo být bezpečný, snad se udržím. Ale budu o tom povídat docela dost, jo? Jakoby ty dojmy z toho a proč si o tom myslím to, co si myslím. Ale ještě o krok zpátky se řekneme něco o celé té sérii. Tohle je série vlastně ze světa Warhammeru, který já obecně zas tolik jako nežeru, neznám. Ale toho Gotreka jsem nějak začal číst a hodně mě to chytlo a je to parádní fantasy, jedno z mých nejoblíbenějších. Na úvod řeknu, o čem vlastně ta série celá je, Gotrek a Felix. Je to vlastně dost násvět Warhammeru, tak se asi bude cítit v obraze, já to zkusím nějak popsat stručně, abych nezacházel moc do detailů. Gotrek je vlastně trpaslík, je to trolobejce takzvaný, což jsou vlastně trpaslíci, kteří prošli nějakou hanbou ve svém životě a aby ji prostě dokázali odčinit, protože ta jejich čest a čest jejich rodu je pro trpaslíky to nejcennější vlastně, tak aby ji mohli odčinit, tak se vydají na cestu toho trolobejce, vlastně oholej si hlavu nebo nechají si jenom maximálně nějaký číro nebo tak, jako má Gotrek. A vydají se prostě na cesty, aby našli nějakou hrdinskou smrt, v který vlastně odčinějí svůj nějaký prohřešek. Co se stalo Gotrekovi, to jsme se vlastně doteď ještě nedozvěděli, i když jsou jakoby nějaký náznaky toho, postupně se odkryvaly, jako jaká je ta jeho hanba. V těch pozdějších dílech už se i naznačilo, že on už tu hanbu dávno svou odčinil, protože v těch knížkách zabíjí prostě s tím dál silnější nestvůry. No a knížky jsou o Gotrekovi a Felixovi, protože s ním ještě chodí Felix, což je vlastně člověk, to je ten druhý na obrázku, což je takový jakoby básník, je to z bohatší rodiny týpek, který se jednou s Gotrekem opil a přísahal mu, že ho bude doprovázet a napíše vlastně ságu o jeho smrti. A vlastně se z toho nikdy nevyvlík a postupně si vlastně na to cestování zvyknul. V některých dílech se má jakoby šanci vrátit zpátky k tomu městskému životu, ale vlastně zjistil, že radši bude pobíhat ve stokách a zabíjet prostě skaveny a krysáky a tak. A vlastně, že fakt slíbil tomu Gotrekovi, že napíše tu ságu o jeho smrti, takže on vlastně píše ty příběhy, který jsou pak i vlastně přepsaný do těch knížek. Takže je to celkem o tom, že vlastně v každé té knížce se střetnou s nějakým prostě nebezpečenstvím, který musí porazit. Typicky jde skoro o záchranu světa a vždycky tam nějaký final boss, nějaký závěrečný protivník, který mu prostě se Gotrek postaví a vlastně vždycky jako vyhraje, protože zatím ještě teda tu svoji hrdinskou smrt nenašel. Je to už nějaká ta 14. knížka, nebo snad možná víc ještě. Protože tam jedna je taková navíc, ono se to tak divně počítá. A ta série se nějakým způsobem vyvíjela. Jo? Těch prvních x knížek napsal William King. A ten vlastně tomu Gotrekovi dal přesně jakoby ten styl, který se pak držel do jeho dalších knížek a ty další autoři po něm se to snaží nějak dodržovat. Ty Kingovy knížky jsou fakt parádní. Jo? Už od té první a vrcholí to nějakou pátou knížkou, která je taky super.
Potom už to šlo trochu z kopce, jo, tohle možná já se budu trochu lišit od takových zdrtých fanoušků, který prostě nedají na Kinga dopustit na všechny ty jeho knížky, ale vlastně ten pátý díl Zabíječ bestií byl ještě super, ale pak byl Zabíječ upírů, Zabíječ vlastně obrů, ty mě osobně už se tolik prostě nelíbily, jo. Konkrétně ten Zabíječ obrů, ten už mě dost jakoby zklamal a budu ho poměřovat i s touhletou tou knížkou. Potom King už přestal psát, nějak se nepohodl totiž s tím původním vydavatelem, takže se na to vykašlal a převzali to po něm nějaký další autoři, kteří se pokusili navázat na ten jeho styl. Po něm to převzal Nathan Long, který napsal pár dalších knížek, které jsou taky docela dobrý. Nejsou to prostě takový, nedosahují asi takový úrovně, ale každopádně pro fanouška, který se chce o Gotrekovi Felixovi dozvědět něco víc, tak určitě to je dobrý. Ten taky napsal jen pár knížek a po něm začali psát ještě pak další. Josh Reynolds a David Gutner, ty jsou ty poslední, co teďka píšou. Vlastně ty poslední dvě knížky jsou specifické tím, že nemají ani v názvu Zabíječ, což všechny ty předchozí díly měly, takže vidět, že ten odklon je fakt nějaký jakoby serióznější, že ty autoři si chtějí to vzít trošku po svém. V češtině ještě nevyšly tři další knížky, které už jsou napsané, takže nad těch se snad i dočkáme. Tak a teď už se konečně dostanu teda k této samotné knížce, Město zatracených. Je to právě druhá knížka, která vyšla s jiným názvem než Zabíječ něčeho, jo, Zabíječ, já nevím, obrů, Zabíječ draků, Zabíječ démonů, Zabíječ bestií, Zabíječ lidí a tak. Tak tohle je vlastně Město zatracených, předtím byla Cesta lebek. A je to právě první knížka, kterou napsal ten David Gutner. Jo, Gaimer dokonce. Jsem to říkal blbě, David Gaimer. A abych asi nechodil kolem horký kaši, já už jsem to naznačil trošku. Ta knížka není prostě dobrá, jo. Konkrétně, když byste si podívali třeba na nějaký fora diskuzní fanoušku a tak, tak ji hodnotí vlastně jako nejhorší z té celé série. Já osobně to řeknu trošku jinak, jo, protože pro mě je vlastně jakoby druhá nejhorší, jo. Protože mě tehdy, když jsem četl Zabíječe obrů od Williama Kinga, tu jeho poslední knížku, tak mě hodně zklamala až naštvala, jo? Že mě to nebavilo a byl jsem z toho jakoby naštvaný, protože ten styl, který já jsem na to měl rád, tak ten tam prostě úplně zmizel. Jo? Jsou ty jiný fanoušci toho by mě asi teďka napackovali, jo? Protože pro mě třeba Zabíječe obrů je jeden z nejlepších. Ale mě tam vadilo prostě to, že už tam chyběly nějaký pořádný souboje, bylo to prostě takový utahaný a tak. Prostě tehdy, když jsem to četl v tom zápřahu těch několika knížek za sebou, jak jsem to četl v kuse, tak mě to fakt hodně jakoby naštvalo. Tato knížka je není prostě dobrá, ale jakoby není dobrá z takových jakoby formálních jako důvodů spíš. Jo, není to taková zrada na čtenáři, jako jsem cítil tehdy, je to prostě spíš tak jakoby divně napsaný. Jo. Proč je to tak špatná knížka, tak vlastně řeknu v nějakých pár bodech, který jsem si prostě poznamenal. Jo? Jsou nějaký body, které jsou typické pro celou tu sérii a těch se taky dotkneme, ale pak jsou nějaký specifický. Ale zároveň, proč není úplně nejhorší, jako jsou tam nějaký dobrý momenty, světlý momenty, který je dobrý ocenit, i když prostě v celku to té knížce prostě nepomáhá. Ten David Gaimer je dobrý. No vypravěč, ne, to je špatný slovo, vypravěč, to asi spíš ne, spíš takový jakoby kulisák, jo, nebo takovej, že dělá dobrý popisy, jenže on ty popisy prostě přehání, nebo dohání do takového extrému, že prostě něco jak nějaká romantická literatura starší, která byla, já nevím, Zvoník od Matky Boží, jo, kde prostě se popisuje každá cihla na tom kostele a tak. Tak je to strašně popisný, až to vlastně nudí, jo? Že prostě je popis nějaký scény třeba v tom městě, kde jeden odtaz by stačil a oni jsou dva nebo tři, jo? Takže prostě snaží se být strašně takhle popisnej a až to je prostě moc, ztrácí se v tom ten děj, ten příběh, nevyzběre tolik prostoru na postavy, na souboje a tak. To, co právě chci vypíchnout jako právě dobrý, je v tom, že vlastně číst tu knížku, jak je takhle strašně popisná, a jak se to týká nějakého města zatracených, kde prostě vládne chaos a je to prostě taky prokletý město, tak opravdu ty popisy toho města, co se tam děje, jak tam prostě jsou nějaký jevy, které se tam dějou, nechci toho moc prozrazovat, tak
když to člověk čte jakoby důkladně, tak je to fakt úplně jak nějaký, jak prostě nějaký trip, nějaký špatný trip, prostě jak něco úplně to tak udělá takový jakoby guláš v hlavě, jo, když se člověk do toho ponoří, tak je to fakt ten popis je tak pohlcující, že když se v tom člověk nestrácí a jakoby zvládá to číst, tak prostě úplně se cítí do toho města prokletýho a úplně ty dojmy, co tam působí, když jakoby se tomu podvolí, tak prostě je to fakt takhle působivý, jo, že to je prostě strašně tak, jakoby, když to je město chaosu, tak vlastně ten chaos úplně číší i z těch popisů a je to prostě strašně jakoby protknutý tím, jo. Jak jsem ale říkal, těch popisů tam je strašně moc a už to pak nebaví, člověka to nebaví číst, jo, ale jakoby v tomhle tom jakoby to popsal dobře, jo. Kdyby to uskromnil, nebo kdyby naopak tenhle člověk měl popsat jakoby nějaký jiný věci, popsat nějakou třeba slovama, popsat nějaký jakoby depresivní obraz, tak to určitě zvládne jakoby suprově. A tohle jakoby se prolínalo i v té knížce, jak prochází vlastně tím prokletým městem. Co je určující pro vlastně Gotreka a sérii takové o Gotrekovi a Felixovi, tak jsou samozřejmě souboje, jo? Je to prostě hrdinská fantazy, která je prostě protknutá těma soubojema, včetně nějakého závěrečného souboje, to zmíním na konci. Jo, a ty souboje v té knížce jsou zase problematický, jo. Je dobrý, že jich tam je relativně dost, i když k prvnímu souboji dojde prostě strašně pozdě, ale pak tam ty souboje jsou, ale stane se pak, a jsou i jakoby dobrý, i ty nepřátelé jsou tam taky zajímavý, i když pak někdo kritizoval, když jsem četl nějaký komentář, že těch nepřátelů je tam strašně jakoby moc různých druhů, že to je prostě takový zmatek, jako kde se tam všichni vzali a že to nejsou jenom krysáci, ale že démoni a přízraky a všechno možný dohromady. Takže ty souboje jakoby jsou dobrý a i probíhají relativně dobře, ale zase u nich stane to, co se stává u těch popisů, že jsou prostě až pak moc roztáhlí. Jo, že v tom té roztaženosti pak jakoby mizí nějaký vzrušující konec, jo, nejsou tam prostě takový, ty souboje by měly být třeba docela dost akční, ale oni se pak protáhnou natolik, že to prostě zase takový zázrak není, no. A stejně jakoby ty souboje, tak vlastně pro celou tu sérii jsou důležitý ty postavy, které tam nějakým způsobem se objevují. Samozřejmě klíčový jsou Gotrek a Felix a ty jsou vlastně v této knížce docela dobře pojatý, jo. To zase se nedá úplně skritizovat. Někdy jiní autoři třeba už byli kritizovaní za to, že Gotrek moc mluví, protože on je jako málomluvnej, jo, nebo že prostě Felix, že jednou je jakoby silnej, že už je jakoby za ty doby vždycky nějak posílil a umí bojovat, pak zase jako slabý a tak. Tak tohle bylo tady docela vyvážený a ta interakce mezi nima docela jakoby fungovala, včetně takový ty neustálý motivy toho, že Felix váhá, jestli má nebo nemá se za tím Gotrekem vydat prostě do těch nebezpečných situací, tak tam je pojatý dobře. Takže tyhle dvě postavy to ještě zvládly skrz to vyprávění, ale zase jsou vadnější ty jakoby NPCčka, jo, ty vedlejší postavy. Ty jsou v těch sériích taky důležitý, jo, ať už v jiných knížkách jdou s ním další ty trolobejci, nebo tam jsou různý ty i negativní postavy, nebo ty různý postavy, které jakoby pomáhají v tom příběhu vždycky v tom konkrétním díle, ať už to jsou lidi, nebo skavení, nebo prostě jiný rasy. Jo, nebo typicky tam jsou vždycky nějaký ženský, s kterýma se zaplete ten Felix. Tak tyhle ty vlastně jakoby ostatní postavy tady jsou docela takový jakoby chabší, jo. Některý tam docela fungujou, ale to je třeba tak jedna, dvě, ale ty ostatní vlastně úplně člověk se ztrácí v tom, co jsou zač a co je jejich motivace. To je taky častá kritika téhletý knížky, že vlastně úplně tam selhává ta motivace těch postav. Vůbec jako nevíme, proč ty postavy dělají to, co dělají. Jo, je tam vlastně jedna výrazná taková postava, která od začátku jakoby člověk může spekulovat, co je zač, co není zač. A vlastně se to dozví až na konci, ale to že se to dozví, tak už je tak jako vyčpělý, že už to není nějaký jakoby vyvrcholení toho, nějaký, že by objevil nějaký tajemství, že to stejně jakoby nic nedá. Jo, další důležitá postava, ta její motivace, která vlastně doprovází toho Gotreka a Felixe, taky mladý kluk, tak jakoby tam ten jediný uvěřitelný je, ale pak se zase setkají s dalšíma, který jsou prostě takový zase chaotický. Dá se ale dobře vymluvit na to, že se vlastně všichni pohybují v tom městě chaosu, v městě zatracený, kde prostě ty motivy můžou být celý postavený na hlavu. To poslední, čím to vlastně uzavřu, nebo
co chci ještě říct, je právě nějaký ten závěrečný souboj, ta závěrečná potvora. Jo? Vždycky to je prostě o tom, že ten Gotrek musí narazit na nějakou příšeru nebo démona nebo někoho čím dál tím silnějšího válečníka chaosu nějakýho, kterýho on musí prostě v napínavém souboji jen tak tak porazit, že ho toho ještě vlastně umře. Tyhle knížce jsou vlastně, jsou dokonce takovýhle, jakoby ty závěrečný nebo takový silný příšery jsou vlastně dvě. Ta první je docela i zajímavá a je dobře popsaná. Zase nechci moc jakoby prozrazovat, jo, ale jako má to takový, to je, jak je koncipovaná. Jo, říká se jí bestie, to vlastně, ono se to můžu říct, protože hnedka na začátku knížky. Jo, a ta se vlastně prochází celým tím dějem, tak ta je docela dobře postavená, ale zase prostě na konci je zase, ta její zajímavost je pak zase prostě tak jakoby se tak vyčpí a je to prostě zase to, ten autor prostě blbě pojal na konci, jo, i s touhletou první postavou. No a pak tam je druhý nějaký záporák, který zase jedna věc musím vychválit, protože jako bych neřekl, že je úplně nejhorší ta knížka, je, že je to fakt jakoby prostě epický protivník, jo, který se tam prostě pak zjeví a bojují s ním v nějaký jeho podobě, že to jakoby je dobrý, no, ale prostě ten souboj je jakoby obecně dobrý, ale nemá zase takovou tu nějakou vyvrcholující linku, jo. Začne to dobře, ale pak se to zase tak jako rozplizne a závěr tam je jakoby takový nějaký a prostě to je právě na tom, no, jo. To je právě možná to, proč to hodně lidí ta knížka zklamala, protože ona vždycky v částech jakoby budí nějaké očekávání, ale pak se to prostě, pak to se to zkazí a podělá a prostě chybí tam prostě nějaký vrcholy, chybí tam nějaký koncept nějakých jakoby aktů nebo nějakých těch tří částí, jako každý dramatický vyprávění mívá, jo, že by se to tam tak nějak, že by ta struktura byla z toho čitelná. Ne, prostě člověk se v tom ztrácí, jak v těch hlubokých popisech, tak i v té stavbě toho příběhu, že prostě ty vodítka se tam hledají jakoby těžko, nejsou tam prostě zřetelný jakoby přestávky, zřetelný prostě zase nějaký vyvrcholení a tak. Takže přečíst si tuto knížku, pokud jste Gotreka četli všechny knížky, tak já nevím, no. Já bych jakoby řekl, abyste si ji přečetli, jo, jenže já jsem měl problém v tom, že se mi strašně těžko se mi dočítala, jo, nebavilo mě to číst. Takže to zkuste možná a když to zvládnete, ten popisný styl, jo, někdo je na to víc, někdo míň, tak si to určitě přečtěte, abyste byli v obraze v těch příbězích. A jakoby jo, ale pokud už i ty jim předchozí knížky vás třeba nebavily tolik jako ty Kingovy nebo tak, tak se asi na to vyprdněte a počkejte si třeba na další, třeba bude zajímavá. Oni ty knížky za stolik na sebe nenavazujou, aby člověk o to přišel. I když je pravda, že vlastně tenhle ten Gaimer, že on napsal ty další knížky, na který se čeká, myslím dvě z nich, a je to propojený nějakým příběhem, jo, takže vlastně tohle je snad jakoby první z takový jakoby následující trilogie, kde se ten děj bude nějak dál vyvíjet, jo, takže možná z tohle důvodu to stojí za to si přečíst, jo, ale možná si stačí najít i nějakou jako zčotku, nějaký prostě popis toho, co se tam stane a je to, no. Tak jo, to by bylo k týhletý mý recenzice tady v mý kápi všechno. Chci určitě občas natočit něco o nějakých dalších knížkách, ať už fantasy nebo science fiction, určitě chci natočit o svým nejoblíbenějším science fiction autorovi. Zároveň určitě natočím i recenzi na Warcraftí knížku Poslední strážce, protože jsem ji vlastně vyhrál v takovém giveaway od Dennis Blue Stormrage, která dělala vlastně, že má spoustu knížek jako Warcraftí, že má některý dvakrát a že je rozdá lidem, tak já ať napíšu do komentáře důvod, proč by ji měli dostat. Takže já jsem se tam jako vychválil, jako že mám dobrý vkus a že jsem četl hodně fantazie a že určitě a zároveň ty Warcraftí knížky, že jakoby je podceňuju, nebo nějak se mi jakoby opovrhuju je maskoro. Jo, že prostě proto bych je nikdy nečet, protože mi přijde, že to je takový jako komerční a nevím, jo. Tak jsem právě napsal, ať mi tu knížku pošle, protože to je vlastně první díl a že uvidím, jestli mě to tak chytne, jak to ona popisovala, že to je jakoby super. Takže pak jsem jí slíbil, že jí na to natočím nějakou recenzi, takže to určitě taky přijde. Tak jo, to by bylo všechno, pokud se vám tenhle styl nebo tohle video líbilo, dejte like. Pokud jste knížky četli Gotreka a Felixe, tak určitě můžete napsat svůj názor do komentáře, rád si o tom pokecám. Případně pokud máte nějakou jinou fantasy knížku nebo v sérii, tak můžete taky napsat. Já mám trochu čas na čtení, takže když by mě někdo doporučil něco, jakoby co neznám, tak se určitě do toho rád pustím.
co znám a co jsou ty další dvě série, kromě Gotreka, který uznávám nejvíc, tak jsou vlastně Runovládci od Farlanda a pak vlastně Gemlovy knížky, těch jsem četl taky hodně, takže to mi úplně doporučovat nemusíte. Tak jo, to by bylo všechno, tohle je vlastně nedělní video, takže ty další už budou prostě civilní, zase prostě z práce do práce, když oni tam jsou nějaký ty svátky, no, takže možná budu točit zase něco doma a už jsem i rysil nějaký témata, takže na to se těším. Tak jo, to už je opravdu všechno, mějte se a čau.